Tachovský dětský sbor hledá nové posily do svých pěveckých řad. Pololetní nábor se týká nejstaršího přípravného oddělení, tedy sluníčka. Hlásit se mohou chlapci i děvčata. My ten nábor pololetní děláme nepravidelně, jak vždycky, když je to třeba. Teď toho sluníčka je méně, než jsme zvyklí, takže hledáme děti ze třetích, čtvrtých, pátých tříd, hlavně ze čtvrtých tříd do té nejstarší přípravky do Sluníčka. Případní zájemci se mohou hlásit do konce ledna v Zámeckém mlíně, kde Tachovský dětský sbor sídlí. Očekávání jsou vždy ve středu a v pátek od 15 do 16.30 hodin. Pokud to nestihnou, mohou prý přijít ještě i začátkem února. To vůbec není problém, mohou přijít samozřejmě i začátkem února. Budeme jenom rádi a přivítáme je s Bavzínovým věncem. Základem je, aby děti bavilo zpívat a měli chuť trávit volný čas právě docházením do sboru. Samozřejmě vítáme ty děti, které mají od Pana Boha a od přírody prostě daný, daný hlas. My je zkoušíme, aby zaspěli lidovou písničko, jestli mají rytmus. Zkoušky sluníčka se konají dvakrát týdně a to v pondělí a ve čtvrtek odpoledne. Nabízím jim hlavně práci, no, protože je to práce radostná, protože samozřejmě kdo zpívá, nezlobí a ten, ten, kdo trošku se vypracuje, no tak hned po prázdninách během soustření nebo po soustření letním, tak postupuje do hlavního sboru. Sbormistr Josef Brabenec zároveň prozradil, co čeká Tachovský dětský sbor v následujícím období, na jaké akce se aktuálně připravuje. My máme první velké vystoupení, takový bakalářský koncert, nadějná dirigentka, která to studuje v Praze, Klára Burešová, bude dirigovat svůj bakalářský koncert 22. února. Ten koncert bude půl šesté v sále základní umělecké školy na zámku. Brabenčata už pilně trénují také na tradiční jarní koncert, který se uskuteční v březnu. My potom domažlickým, kteří budou zpívat s námi na tom jarním koncertu, oplácíme v Dubnu návštěvu, no a pak už jsou taková běžná vystoupení, jako kolonády v Mariánských Lázních a tak dále.